máš limitující přesvědčení o penězích, o sama o sobě, o vztazích, o výchově dětí a víš, že ti brání žít život takový, jaký si přeješ. Snažila ses už tyto podvědomé myšlenky, podvědomé vzorce nějakým způsobem přepsat, ale zatím se ti to nedaří, tak pak tě zvu na 3denní kurz Rychlá cesta ke změně. Přepiš svůj podvědomý program. V tomto kurzu ti ukážu, jak efektivně a velmi rychle změnit své podvědomé limitující přesvědčení. Najdeš si způsob, jak otestovat to, čemu tvá podvědomá mysl skutečně věří. A následně tyto myšlenky budeš moci sama velmi efektivně a rychle přeměnit. A to bez jakékoliv jiné pomoci. Tuto metodu můžeš využívat kdekoliv, kdykoliv. Je velmi rychlá a efektivní. Ženy, se kterými s nimi pracuji, tak opravdu si tuto metodu velmi chválí, protože výsledky vidí velmi rychle ve svém fyzickém životě. Tak pokud tě to zajímá, přihlas se ještě dnes, ať ti nic neuteče, protože kurz začíná velmi brzy.